Seznámili jsme se, pokud budeš souhlasit, na jazzovém koncertě. Pokud to teda byl nekomplikovaný, jednoduchý jazz, který mám ráda, tak je. Ježiši Kriste, já se vám strašně omlouvám. Ne, já jsem nedoval, promiňte, prosím. Já jsem jí to nemohl říct. Marie, počkej. Ano, trošku jsem se zlobila, protože jsem čekala, že se mi ozveš hned druhý den, ale... Omlouvám se, ale měl jsem práci. Vy mě ani neznáte. Vy ani nevíte, jestli jsem vdaná. A jste? Nejsem. Mám několik jizev po zraněních a jednu takovou malinkou po operaci slepého střeva. A mám taky jizvu po operaci slepého střeva. Vlastně. To bylo strašně hezký. Bylo to krásný. Já jsem nikdy nedělala anděla. Držím tě, neboj se, držím tě. Na to, pořádně to rozjedeme. Zavři to a jdeme.